Diskutujeme o tom, že se španělsky píšící autoři snaží svými díly ovlivňovat společnost. Vraťme se ještě nyní trošku k té otázce jejich záměru. Je tomu tedy tak, že se všichni snaží ve chvíli, kdy tématizují násilí, nějakým způsobem změnit pohled společnosti na toto násilí? Ne, samozřejmě všichni autoři takto k tomu nepřistupují. Jsou i situace, kdy dochází k určité tematizaci násilí, kdy ovšem násilí slouží jen jako jakási lákavá kulisa, jako taková poutavá návnada nebo prostě jednoduše atraktivní téma. Jak tedy poznáme, kdy je záměrem autora tato změna společnosti nebo snaha o tuto změnu společnosti a kdy naopak se jedná o tuto lákavou kulisu nebo zábavu? To je velice dobrá otázka, protože s tím souvisí vlastně to, jakým způsobem autor k tomu tématu přistupuje. To znamená, v dané situaci není otázkou, co zpracovává, v případě, že je to násilí, tedy to násilí, ale jakým způsobem s ním pracuje, jakým způsobem jej dále stvárňuje a uskutečňuje tak ten svůj umělecký záměr. Konkrétně sledujeme například, jestli to násilí se zobrazuje explicitně nebo implicitně, to znamená, jestli je podané nějakými metafory, nebo podíváme se, jaké jsou použity výrazové prostředky a jak tyto prostředky zapadají do celku, do skladby románu. Ono je to totiž velice zajímavá otázka, protože literární text je mnohovrstevnatý. A máme-li proniknout do jeho podstaty, tak musíme se dostat pod jeho povrch, pod tu první vrstvu. Je to vlastně svým způsobem takový úkol dobrodružný a zajímavý, protože musíme rozplést jednotlivá vlákna, ze kterých je ten text utkán. Je docela zajímavé, když si vezmeme etymologii toho slova, takže slovo text vychází ze stejného indoevropského základu jako textil, kdy ten základ je odvozen od slova tkát. A právě u těch literárních textů je nesmírně důležité dívat se na to, jakým způsobem jsou na sebe ta jednotlivá vlákna napojena, jakým způsobem jsou provázána, jakým způsobem jsou natkána jedno na druhé, abychom viděli ten výsledný celek, který tvoří jakýsi organický kompaktní útvar a abychom tomu tedy mohli porozumět, jak to tam všechno funguje. Co přesně jsou ona vlákna, ze kterých se tká ta literatura? A co se tedy studuje, když se studuje literatura? Tak omezme se v tomto pouze na výpravnou prózu. Tak je třeba rozlišit ze strukturalického hlediska odlišit mezi fabulí, to znamená ten děj, to, co se stane, co se vypráví, a sižet. Sižet je, jak se to vypráví. Potom narratologie nám poskytuje jisté kategorie, kterými můžeme pracovat v rámci vyprávění znovu, jako jsou postavy, vypravěč, čas, prostor. Potom z hlediska skladby celého díla se můžeme zaměřit na styl, na metafory a další výrazové prostředky, které ten daný autor používá. Je zde tedy, jak vás poslouchám, množství přístupů, náhledů a možností, jak text studovat a co v něm hledat. Vraťme se ještě teď zpět otázce mnohovrstevnatosti. Je každý text mnohovrstevnatý? Tak, to je zase velmi příhodná otázka. Když se podíváme na neumělecký text, tak jeho funkcí je
přinést nějaké sdělení, nějakou konkrétní informaci. A proto velmi často to bývá tak, že tento typ textů má jednu jasnou vrstvu a my proto nemusíme koumat, jakým způsobem je tento text utvořen, jakým způsobem je utkán a proč, protože tato jedna jasná vrstva má naprosto jednoznačnou úlohu, jednoznačnou funkci a není nositelkou dalších, řekněme, úloh, které by měly třeba ty estetické ambice, umělecké ambice. Když si to potom vezmeme ve srovnání třeba s některými žánry, které spadají do té takzvané brakové literatury, tak tam rovněž se setkáváme s tím, že jsou to díla, která mají naprosto jasnou linku, naprosto jednoznačnou linii a velmi často se to projevuje tak, že i čtenář může snadno předvídat, jakým způsobem se bude děj odvíjet, jak budou jednotlivé postavy reagovat, protože velmi často se pracuje s určitými šablonovitými postavami. Jakože kladné postavy jsou hodné a krásné a potom jsou tam záporné postavy, které jsou zlé a ošklivé. Taková literatura typicky následuje nějakou předvídatelnou linii a spěje hlavně mnohdy k happy endu, tedy že dobro zvítězí nad zlem.